Čau, já jsem Nubizy a vítám vás z svého dalšího videa. No. Uy. Tu te Ya to veo. Hey. Ya te hace aquí prdnu. Co jiného v kapse? Co? Už toho fakt mám dost, je. Já bych se taky schytal už. Tak. Já si myslím, že dneska to bylo už dost vtipný, takže bychom to mohli ukončit. Přemýšlím, že bych si vybral prostředí, ale přijde mi, že u ní jsem měl zatím pokaždý smůlu. Já se fakt bojím. Lidi, jak se můžete podívat, tak Ondra Moseď vůbec nemůže vstát, to tak tohle. Ne, pomocte, ne?